Čauka, jsem tady a já vítám u dnešního videjka. Dnešní videjko bude 10 faktů o hobbyhorsingu. Tady vidíte můj takzvaný plán. A rozdělila jsem to tak, že to bude vlastně 3 fakta o hobbyhorsingu, 3 fakta o Martym a 3 fakta o Samantě. Samantha a Samantha jsou moje hlavní koníčky, ty mám tamhle a pak tu mám Samantha Rodokman. Takže jdeme na to. A pak vám chci ukázat ještě 2 nové věci, které jsem vlastně si pro hobíky udělala, nebo prostě jakože v interiéru. Jako první otázka, jako prostě první fakt o hobbyhorsingu je, že hobbyhorsing vznikl ve Finsku, to asi hodně z vás ví, ale prostě je to takový hlavní fakt a musela jsem to sem dát. Takže se chci omluvit prostě, když tady něco blbě řeknu, jo. Je pozdě večer. Je, guys, 21:07 a já natáčím video. Jo. Druhý fakt je, že hobbyhorsing je mezinárodní sport. Reálně. Musíte si to trochu rozebrat. Kdybyste neznali hobbyhorsing a nevěděli, že je to mezinárodní sport Finska, tak reálně typli byste si, že je to mezinárodní sport? Já asi ne. Protože i hodně lidí to prostě nepovažuje za sport. Stejně počítám s tím, že na této video bude aspoň trošku hejtu, ale no way třeba. Třetí fakt a poslední o hobbyhorsingu je, že hobbyhorsing vymyslela nejspíš nějaká Selmy Vilhenová. Já se chci omluvit, já neumím finsky a to jméno vyslovit neumím. Ani vám to nemůžu ukázat, protože to byste podle mě nepřečetli. Nevadí. A teď se přesouváme na fakta o Martym. První fakt je, že Martyho celé jméno je Martvej. Jo. Druhý fakt je, že Marty nikdy nebyl na závodech. Jo. Ještě takový doplňovací fakt, který tam není, tak je to, že je specializovaný na cross country, dostihy taky, parkour a někdy i drezuru a hlavně western. Jo. Protože Marty je American Paint Horse Holanděnem. Jo. A teď se přesouváme na Samanthu. Samanthy celý jméno je Samantha Forking. Co zajímavé jméno, ne? Druhý fakt je, že Samantha na prvních závodech byla 5. Myslím. A navíc to byly vlastně i její první závody a vlastně od té doby neřeník ještě nebyla, ale tak nevadí. Druhý fakt, už třetí fakt a poslední je, že Samantha je anglický plnokrevník. Překvapivě. Jo. Takže to by bylo vlastně z těch faktíků všechno a teď vám ukážu ty 2 věcičky. Napostavím tady vlastně takovouhle síť a tady mám vlastně takovouhle medailičku, to je vlastně, když byla v naší stáji vlastně taková jakože akce Hobbyhorse a pak tady mám 2 kokardičky z mých prvních závodů na real koních a pak tady mám vlastně ten průkaz, takže kdybyste ho chtěli, tak se klidně můžete kouknout a stopnout si to. A ta druhá věc je, že když vlastně takhle otevřu skříň, tak tady mám vlastně takovýhle držáček a tady mám úzdečku, tady bez udídlovku pro Martyho, pak tady mám ohlávku s vodítkem Samanthy, pak tady mám Samanthy věci, protože mám vlastně nový takovýhle, prostě má novou Halkemer úzdečku, tak to ukážu, jenom vlastně ten šedivý nánosník, nebo modrošedivý nánosník má nový. Takže přijde mi to, že je to takový jakože hezčí, protože je takový barevnější. A pak tady vzadu mám vlastně nákrčáky a tašku, kterou nosím na závody. A pak tady už mám jenom prostě pohárek z mých závodů k tamtý kokardě. A tady jsou moje koníčci, tady je Samantha a tady je Martík. Takže já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, pokud jo, dejte like, odběr, určitě sdílejte a uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa!